Ahoj, já jsem Martin Ogol a vítám vás u dalšího nového videa Novinky na Skutshop.cz. Jsme u druhé části, kterou jsem vám slíbil. Rád bych vám ukázal pár, nebo spíš zbytek jakoby novinek, co tady máme. Tak, začal bych asi vidlici od Longway. Máme takovou hezkou vidličku. Je samozřejmě z jednoho kusu, je to pro SCS a pro HIC. Tady máte v podstatě už závit vevnitř. A s takovým hezkým jakoby designem, jak by se mi tady v podstatě jakoby ten design, myslím, že se to povedlo. Vidlice je tady jenom pro 110 a 100 kolečka, takže tam vám bohužel nevlezou 120, jedině byste ji museli tady upravit, upilovat. A váha této vidlice je nějakých 269 gramů, takže myslím si, že cena výkon, slušná vidlice za super peníze, určitě všem doporučuji. Tak další zboží, co jsem vám chtěl ukázat ještě od Champy, je tenhle nový headset s takovým krásným donutovým vrchním kroužkem, jo, nebo podložkou, nebo jak to nazvat, krytkou. Takže máme takovou donutovou krytku, samozřejmě jsou tam klasický průmyslový ložiska s vrchním kroužkem a s takovým spodním, co dáváte do vidlice. Od Bestialofu nám přišly několik nových headsetů. Máme v podstatě takový jakoby nový headset, co tam samozřejmě zase veškerý vlastně jakoby podložky, jo, že tady máte do vidlice, zase průmyslové ložiska, vršek a hlavně několik barev. Vlastně nových krytek. Jo, dělá se asi snad v 6 nebo v 7 barev. Co je nejdůležitější je to, že máte vlastně k tomu ještě takovou podložku, která slouží pro IHCčko. Jo, že doma IHCčkovou vidlici, tak k tomu dostane i ten skvělej kroužek, který pak nasedí tam vidlici, což je veliká výhoda, protože nemusíte ho kupovat zvlášť. Tak, ještě bych vám rád ukázal tady tyhle ty Rasta nové gripy od Bestial Wolf, nebo nové, spíš nám jakoby přišly, takže máme tady Rasta gripy, jsou takové hodně jako měkučké se zelenýma kocovkama. Tak, co je ještě takovou velkou bombou nebo novinkou, jsou nový Ken Dummy od Bestial Wolf, určitě to znáte, tenhle sport je to něco jako Diabolo, tady máme vlastně třeba tu jednu Ken Dummy, teďka vám přesně neřeknu, z jakého dřeva to je, ale myslím si, že určitě z nějakého kvalitního. Máme vlastně několik, asi 6 barev, které máme na našem e-shopu. Takže takovou hezkou kendamu můžete si s ní hrát doma o přestávkách. A i stojí docela levně, není nějak drahá. Největší novinkou jsou nová řídítka od Analog, takový vlastně tečkový. Vybral jsem zrovna tady tyhle, co jsou jakoby bezbarvý, mám rád, když jsou v té RAW barvě. Má tady vlastně, když takhle koukneme, tak vám ukážu, tady je takhle je tady logo Analogu. Tyto řídítka jsou v podstatě pro SCS a mají hicovou trubku, takže ten průměr je 35 a vnitřek je 32, takže pro SCS s hicovou trubkou, takže tyhle ty řídítka jsou pevnější, váží nějakých 1350 gramů, rozměry těchto řídítek jsou 59 je šířka, 70-71 je délka těchto řídítek. Jo, jsou to ocelové řídítka z kvalitní oceli. Takže určitě všem doporučuju, to má radí tečkové řídítka a kdo hlavně jezdí street. Další takovou novinkou jsou nová řídítka od Bestial Wolf. Jsou to v podstatě s takovým stylem. Jsou to zase řídítka od, myslím, že Killera, jestli říkám dobře. Mají hicovou trubku, dělají se myslím ve dvou nebo ve třech barvách. Jediný, co mají, tak vlastně mají tady zářez. Můžu říct, že velké plus za to, že ten zářez je malinký, takže když máte třeba i dvou tu obínku, takže ty řídítka neprasknete, protože konečně někoho napadlo udělat menší zářez. Myslím si, že veliká výhoda, vypadají krásně. Jsou ještě o dost pevnější tím, že oni jsou z nějaké kvalitnější oceli, dělají se vlastně v nějakým vakuovým,
nevím, nějak vakuově něco, takže vlastně že ty molekuly se nějak lépe navážou a v podstatě ty řídítka jsou o dost pevnější než klasický ocely z té CNMO 4130. Takže tohle je dvakrát pevnější ocel, než co dokážete koupit. Vá těchto řídítek je nějakých 1370 gramů, koukneme teďka na rozměry. Šířka je 60 cm nebo 600 mm, 700 je výška řídítek. Takže takové krásné, vybral jsem chromový řídítka, určitě se mě líbí, mi se líbí i ty svary, jak jsou takové malinký, jak je to tím tygem. Takže ještě takový jako malý detail, to mám velice rád. Takovou novinkou jsou nová řídítka od Longway, jsou to v podstatě titanové řídítka, téčkový, už jenom teďka, když je chytnu do ruky, tak se mi zdají velice, velice lehká, mají tady vlastně takové aj hezký jakoby logo, vypálený, a mají ještě tady takhle logo. Jo, jsou vlastně, je to hicová trubka. A ještě k tomu jsem zapomněl zmínit, dostanete bar adaptér, takže buď to můžete použít jako klasický s objímkou, anebo pro SS díky tomu bar adaptéru. Jo, takže takový hezký téčkový řídítka od Longway, líbí se mi tyhle ty svary, mi se vždycky líbí ty svary, jak jsou takové jako čistý, hezký. Jo, takže určitě se jim povedli, prej jsou to nejkvalitnější téčkový titanový řídítka na světě, co mi říkal jakoby distributor. Tak, a váha? 795 gramů. Je prostě neuvěřitelný. Samozřejmě taky cena těchto řídítek je docela vysoká. Ale furt jsou nejlevnější titanový řídítka. Takže tady máte krásný titanový řídítka od Longway. Super, všem doporučuji. Tak jo, to máme pro dnešek všechno. Děkuji vám za sledování tady tohle videa. Doufám, že jste si to užili stejně jako já. Budu rád za jakýkoliv koment pod tady tohleto video, budu určitě rád za jakýkoliv sdílení a určitě navštivte náš nový e-shop a určitě si něco kupte. Tak jo, mějte se krásně, čus bus.